Zprávy z domova i ze světa. Nejzajímavější události, trendy a souvislosti ze všech oblastí biznisu. Klíčová témata s dopadem na dění v České republice. Interview s osobnostmi, které mají co říct. Zajímavé dokumenty každý večer a o víkendu celý den. Historické události, fenomény současnosti, nevšední příběhy, zajímavá místa. Vše, co vás zajímá, na Z1.